Myslíš si, že všemu rozumíš, že jsi tu hru prohlídnul. Ale ve skutečnosti nevíš nic. Děje se něco. Ten, kdo tu hru hraje, má moc dohnat člověka k tomu, aby se zabil. Mám ze zákona právo chránit svůj zdroj. Váš zdroj možná zavraždil vašeho bratra. Vidíš strom a myslíš si, že vidíš všechno. Přitom vidíš jenom skořen. Podstatní se odehrává dole u kořenu. No, co mi chcete říct, ale bojíte se. Stopy jsou všude kolem, jenom je nevidíte. Všichni máme nepřátele. Přestaň se chovat, jako bys neměl co ztratit.